Krásný podzimní den vám přejeme v překrásném prostředí kafebaru Diamond, kde pro vás natáčíme talk show Hvězdy nad Brnem. A dnešním hostem je fotbalista, showman, skvělý chlap Petr Švancara. Já myslím, že se máte na co těšit a můžeme jít rovnou dovnitř. Zakřiči si, napije se, příště přijde znova. Pro hosty máme jenom milý slova. Kážem jim cestu, poradíme, jak se chovat. Fanoušci, když to slíbí, tak dovalí. Nech jsou tu jen od toho, aby to slepě lajkovali. Nejlepší je žít v metropoli Moravy. Hrdost máme v sobě, nemůžou nás porazit. Nejhorší je to, když nikam nepatříš. Podporujem Brno, všichni 1-9-1-3. Dožánky, legendární stadion. Až to zas uvidíš na život. Já jsem se chtěl zeptat, pro mě jako pro muzikálovýho herce je přinádherný, když mám plný jeviště a mám ty ovace v tom jako ve stoje. Jaký to je pro tebe? Takže děkuju za pozvání, je mi tady moc dobře a fajn. Hodně to srovnávám a fotbal a herectví a já myslím, že každý, kdo někdy někde vystupoval před lidma, tak má rád, když těch lidí je tam co nejvíc a to stejný jsme my fotbalisti. Já jsem ještě dokonce to měl na tom postavený, že jsem byl svým způsobem fotbalista a herec. Ne, že bych jako filmoval, což se mi taky stalo, že jsem jako mladý hodně nafilmoval třeba fauly a takhle věci, ale měl jsem rád tu atmosféru, že jsem vždycky chtěl s těma lidma ještě komunikovat, takže po góle nebo i během zápasu. Běžně jsem za to dostával i pokuty, že jsem se bavil s lidma nebo jsem na ně něco dělal. Takže já si myslím, že herectví a fotbal je úplně totožný, protože jsme herci stejně jako vy a myslím si, že tam ten záměr je stejný, bavit lidi. Jak tě tenkrát napadlo ta uvozovka scéna s tím kyblíkem na té hlavě? No to je právě ono, že vždycky po nějakým gólu, a ať už to byl gól pěkný nebo ne, tak jsem ještě chtěl to vždycky nějak okořenit pro lidi. No a tohle se okořenit podařilo ještě dvakrát tolik, že v tom kyblíku, vlastně když jsem obešel toho brankaře, za brankou jsem našel ten kybl, tak jsem si myslel, že by byla sranda, kdybych si ho dal na hlavu a jenom, že v tom kyblu asi ještě zbylo asi centimetr té barvy, co se barví lajna. Takže jsem pak poslední dvě minuty, co asi zbývaly do konce, hrál s takým štípáním po vlasech a samozřejmě štípáním v očích, jo, takže hodně dlouho trvalo, než jsem se toho ve vlasech vůbec zbavil. Takže jsem sice pobavil lidi, to jako záměr byl dobrý, ale taky jsem je pobavil potom, ještě když jsem ten kyblík sundal, protože jsem měl úplně bílou hlavu a tehdejší trenér Standa Griga, velká slovenská legenda, říkala, že toto jsem ještě neviděl, nebo jak se to řekne slovensky. A pobavil jsem všechny, no i samozřejmě spoluhráče v kabině a každopádně, myslím si, že to byl pro ně zážitek a říkám, a ani si nepamatujou ten gól, ale pamatujou si to, že jsem si dal ten kybl na hlavu. No. A teď hraješ za Blansko nebo co? Teď se věnuju Blansku, přesně tak. Skončil jsem kariéru vlastně fotbalovou a jsem rád, že můžu pokračovat ve fotbale dál, protože si myslím, že je v celku jedno, jestli to člověk hraje za peníze nebo ne. Já si myslím, že to je prostě radost, vůbec těším se na to. Vždycky celý týden, až si zahraju o víkendu a výhodu mám ještě v tom, že když nemůžu hrát za Blansko, tak vlastně jejich takzvaná farma je Tišnov, takže sice hraju mimo Brno, ale to, že určitě budu hrát za nějaký brněnský klub v budoucnu, je myslím logický, že jenom teď využívám toho, že Blansko je vlastně divize, což je čtvrtá liga a to tady v Brně nemáme, což mě mrzí, protože bych rád viděl Brno, aby měli tři třeba divizní týmy a třeba jednu i třetí ligovou soutěž, protože ti kluci pak ti mladší můžou, když se neprosazujou jako mladí do A týmu zbrojovky nebo do nějakých těch větších druholigových týmů, tak můžou tu třetí ligu a můžou hrát tady. Takže tohle mě trošku na fotbale mrzí u nás v Brně, že nemáme tady ty soutěže, že vlastně nejvyšší soutěž, kromě Líšně, opravdu jsou tady krajský přebory a to je trošku škoda. Já jsem vyloženě po té divizi chtěl, nebo po té čtvrté soutěži šel, takže tam byla nabídka z toho Blanska. Když nemůžu za Blansko, tak dohrát za Tišnov, což je první A třída. Musím se přiznat, že oboje ty týmy mě baví, ale hlavně díky spoluhráčům, protože mě tolerují některé moje
moje věci, které jsou třeba to, že se moc nevracím v tom fotbale a zůstávám vepředu, čekám na balón. Takový solista. Snažím se nahrávat, to jako zase se jim to snažím klukům vrátit v tom, že jim to nachystám, ale prostě ta defenziva, to je špatný. Dokonce jsem teď dostal nabídku do třetí ligy, aby šel výš, už od zimy teďka. A jasně jsem řekl, prostě se nezlobijou, že už prostě ani si myslím, že už na to nemám. Nemyslím fotbalově, ale že už ve mně tak převládá ta zábava, nebo ta radost toho, že už prostě se nehecnu do toho přepnout, abych třeba čtyřikrát v týdnu trénoval, jo? Což už je na mě taky, bohužel trošku vidět, už jsem takový oplácenější, ale bojuju s tím, že uvidíme, kam to dotáhnu, protože já, když budu zdravý, tak mě porazí jenom váha, jo? takže po té kariéře fakt člověk, jsem neskutečně rozežraný a když jsme trénovali každý den, tak to jako spaluje úplně v pohodě. Dokonce, já nevím, 4 měsíce v roce se trénuje dvojfázově nebo někdy i trojfázově, takže se ani přibrat nedá. No a teď, jak jsem to skončil, tak prostě nedívám se na oběd, jestli mají kuře nebo těstoviny, a dívám se na ty české speciality. Takže nebylo zelené, takže klasická, česká klasika. Jak dlouho se třeba věnuješ svým tělu? Nebo jakoby denně, když to tak shrneš? Tak když nebereme takový ty klasický holení, zuby, že jo, tak sex, to je jasný, tak se nevěnuju, dá se říct, kromě tréninku, jako denně, to je, jako vůbec necvičím třeba, úplně jsem z toho vypadl, takže spíš to řeknu týdně, snažím se chodit dvakrát v týdnu na trénink, to znamená od pondělí do pátku, vždycky dva tréninky a sobota a neděle zápas. Stává se mi běžně, že chodím v sobotu někdy i hrát právě za to Blansko a v neděli i za Tíšnov, jo. Takže někdy mám i dva zápasy, ale to je extrémní týden. Jinak to většinou je třeba jeden trénink a jeden ten zápas, jo. Takže úplně jsem z toho profesionála vypadl do totálního amatéra, protože takhle samozřejmě se netrénuje. Ani takhle nízkých soutěžích trénuje se určitě víc, ale bohužel mě to i z pracovních důvodů nevychází, že bych mohl častěji, no. Ale vím asi, kam tou otázkou míříš. Člověk by se měl věnovat už jenom ne kvůli tomu, jak vypadá, ale kvůli srdíčku, kvůli, aby se dobře cítil. Já si, když si zavazoval, jsem si kaničku před rokem, tak jsem se cítil výborně a dneska si zavazuju kaničku a jsem trošku zadýchaný. Jo. Takže dávám si, řekl jsem si teďka už, že si dám i nějaký předsevzetí do toho nového roku, protože už chápu, proč si to lidi dávají a doufám, že mi to nevydrží jenom leden, únor. Takže už se chystám opravdu do nového roku. Teď jsem si ještě řekl, že si dopřeju. Ale pak budou ty Vánoce, tak se to je. A hlavně mi v fotbale tomu, nebo se tomu říká vždycky dovolená. Aha. A to je jasně slyšet v tom slově, že jo, dovolená, dovol si, jo. Takže já jsem se vždycky dovolil dost a ať už mám rád tu českou klasiku od piva počínaje v kuchyni a těma různýma dobrotama na Vánoce konče, tak teďka to dojedu, už takhle v téhle životosprávě a pak bych to chtěl se tomu trošku věnovat víc, no. No každopádně, co faninky? Určitě jich máš spoustu. Tak spíš bylo jich spoustu dřív. To jako neříkám, že holky vždycky s těma fotbalistama, ještě když se člověk jako měl dobře oblíknout a učesat, tak to jako, neříkám, že to šlo samo, ale bylo to jako, měli jsme v tomhle výhodu, než, když to řeknu, obyčejní kluci, kteří nebyli třeba známí nebo takhle, tak v tomhle je ten fotbal, hokej, ten sportovec to má výhodu, protože je samozřejmě víc vidět. Ty holky na ten fotbal chodí, třeba v takových regionech, jako je Zlín, Uherský Hradiště, takže tam, když člověk hrál, tak to měl vždycky snažší. V Praze tam je toho tolik, že to je až blázinec, hodně toho budu prozradit o sobě ve své knize, která mě vyjde za měsíc, tam jsem se v pár příbězích docela rozpovídal, takže faninky ano a budou tam dobrý pikantní příběhy některé, co jsem v mládí dělal. Bohužel samozřejmě na to s tím souvisí moje manželství, které se rozpadlo po 16 letech, takže to je prostě úskání těch nás fotbalistů, hokejistů, většina z nás je rozvedených, takže
Neříkám, že kvůli faninkám, můžeme si to sami, ale určitě to hraje tam svou roli. Jo. Ty baby nás vždycky lehkou nohou naháněly. Momentálně necítím nějakou velkou popularitu od faninek, ale spíš od fanoušků. Jako tak celkově, že se mi podařilo proslavit těma Lužánkama, aspoň tady v tom regionu. A nechci říct, že si to užívám, ale je to hodně příjemný, protože ta rozlučka byla tak pozitivní, že ať přijdu na úřad, ať přijdu do potravin nebo kam, tak ty lidi si chcou povídat a je to příjemný. A je dobrý, možná jsem skončil, protože si s nima nemusím povídat o fotbale, jak hraju nebo nehraju. Protože zase řeknu tu odvrácenou stránku, když jsem hrál třeba za Zborovku většinu té kariéry, tak když jsme prohráli, tak pak v týdnu to člověk rozebíral se všema. Ale nebyli jsme tak třeba známi, jak teďka tou rozlučkou se to fakt jako dobře nastartovalo. Jsem za to rád, vážím si toho, určitě to nezneužívám, myslím, že jsem furt stejný. A faninky teďka už ani tolik nejsou, protože máme už ty sociální sítě, tam to člověk rád oznámí, když je sám nebo je zadaný. Takže ten Facebook, když jsem byl sám, tak byl bombardovaný směrem ke mně. A já samozřejmě jsem to rád oponoval, nebo respektive šel jsem do toho. Rád jsem se seznamoval, teďka je to tím, že mám asi půlroční vztah a jsem spokojený, tak já si myslím, že není důvod co měnit a ani to nechci zkazit. Jo. Nechci být ten, který to zkazí, protože si tu ženskou vážím a jim s ní dobře, má ráda hlavně moje děti, což taky není úplně dneska na jedničku někoho sehnat, kdo si najde někoho s dvouma dětma. Takže faninky dřív, ale teď určitě ne. A nějaký fanoušek? Že by po tebe nějaký třeba vystartoval? Tak to úplně jsem nezažil, jako nějak na vlastní kůži, ale i kdyby vystartoval, tak mu řeknu, že jsem prostě na druhou stranu a co se dá dělat, no. Tam to, já to ani neodsuzuju, ani se o tom, jako nemám na to nějaký negativní názor, ty lidi to prostě takový mají a hotovo, no, takže jako, akorát prostě je to asi jak, když je někdo ožralý, když by byl dotěrnej, tak bych ho asi prostě nějak odpálkoval a to si myslím, že, říkám, mně se to nestalo a já v tomhle tom jsem hrozně takovej lidský, že prostě, jakoby to nějak ani neřeším. Pro mě to tak prostě je a ty lidi to mají těžší v tom, že bohužel ta společnost si buď to někdy přijme víc nebo míň. Ale už dneska ta doba je taková, že už si myslím, že nás ani nic nepřekvapí, protože už je to normální. Já bych řekl, že to je běžný a myslím si, že už děti se i o tom baví, že to prostě existuje a tak jako existují černoši už dneska běžně u nás a za mě tolik černochů nebylo třeba vůbec v republice nebo jiných těchto věcí. A je to dobře, ať se o tom ví, ať prostě se to hodně rozebírá, protože pak si nám ty děcka kolik vychovávají. No. No, každopádně, co nás čeká v nejbližší době, ty jsi mluvil o té knížce. Ano. Jsi se k tomu rozhodl napsat knížku? Rozhodl jsem se k tomu i z toho důvodu, že vlastně jsem tu kariéru v hlavě už ukončil, že už jsem se řekl a dost, což bylo minulou zimu. A tím, že jsem chodil delší čas s Monikou Čuhelovou, která je vlastně reportérka České televize a vlastně i jakoby svým způsobem novinářka nebo pracuje v médiích, tak jsme se domluvili, že by bylo dobré, i když jsme už spolu nebyli, napsat takovou knihu, vlastně, která ukončí ten můj fotbalový a samozřejmě i osobní život, něco na sebe prozradit. Myslím, že ta kniha je spíš pozitivní, když jsou tam některé kapitoly, které vysvětlují některé moje odchody, příchody, hádky a tak dále, což si myslím, že k tomu prostě patří. Takže jsem se rozhodl jít do knížky s tím, že vlastně tím, že to píše moje bývalá přítelkyně. Když máme dobrý vztah, tak se to vždycky píše líp, jo? Že prostě máme si co říct. Nebo aspoň jsem víc takový otevřený než někomu cizímu. Když jsem taky musel prozradit třeba, jestli jsem jí byl věrnej, jo? Což jsem byl, takže jakoby úplně jsem nemusel lhat. Takže z tohohle důvodu to bylo jako dobrý. Takže chystáme, vyjde 16. listopadu, myslím, že křest máme naplánovaný 18. v Brně. To je jasný, že první křest bude v Brně, to v jiný město ani nemůže. Pak to přesuneme do měst, kde jsem hrál, ať je to Praha, Uherské Hradiště a tak dále. Takže tam bychom chtěli tu knihu propagovat. A není to ani o tom, že by člověk, nevím, jestli to někdo ví, ale vydělal prachy. Jo, to prostě je spíše informace pro ty fanoušky. A tím, že prostě na tu rozlučku došlo tolik fanoušků, kolik došlo, tak jsem si říkal, že jenom dobře, že jsme tu knihu udělali, protože nejenom fotky a ty příběhy
tak ty lidi budou mít nějakou vzpomínku, ukončí se to tou knihou, co se týče toho fotbalu, a já věřím, že nastupuji úplně jinou dráhu, proto se i o tom bavím, že kromě té knihy chci nastoupit dráhu jakoby buď to nějakého funkcionáře nebo člověka, který se bude u toho sportu dál fungovat. Věnuji se projektu Mír na správnou branku, který vlastně navštěvuje děti na mateřských školkách a základních školách do družin a učíme takzvané základy vůbec různého sportování. To znamená, oni vlastně v tom čase, kdy mají třeba jít ze školkou ven nebo ze školou do družiny vlastně na hřiště nebo někam prostě do tříd, tak jim se snažíme to oživit s pestřením tím, že děláme sportovní aktivity s balónem. Není to o fotbale, je to o sportu, různý hry a aby to bylo zábavou. Musím teda pokarat rodiče, já to vám teda vzkazuju, protože je to tragédie, není to katastrofa, je to tragédie, možná je to stejné slovo, ale ty děti nejsou moc na ten sport. Protože v dnešní době si myslím, že je ta doba těch počítačů a tabletů. Ty děti prostě radši sedí doma. Ty děti mi to sami říkají, takže jsem rád dokonce, že ten projekt je a věřím, že budeme pokračovat vlastně v tomto. Je to tak, že máme vlastně svoje trenéry. Trenéři se rozprostřou do brněnských škol a školek a pomáháme tady s tím a vždycky říkáme, kež bychom z 10 aspoň 3 přivedli k nějakému sportu, ať je to volejbal, basket, házená, i ten fotbal, tak proto začínáme schválně u těch mateřských škol a prvních tříd. Takže tomuhle se hodně věnuju. Věnuju se samozřejmě komentování fotbalu nebo jako expert u fotbalu, což mě těší nejvíc. I když myslím, že žádný tajemství, že za to peníze nejsou vůbec nějaký veliký, nebo prostě spíš je to jenom za benzín. Ale člověk to dělá, protože si furt připadám, že jsem tam s těma klukama na tom hřišti v té první lize. Takže to mě hrozně baví. Dokonce mám i zpětnou vazbu, že jsem poslouchatelný, což taky není úplně s tou brněnštinou jednoduchý. Jo, když mi z toho hrají, řeknete hrajo, tak pár mailů už mě přišlo, pane Švancara, jednou a provždy hrají, nehrajo. Jo, takže to mě taky hodně baví. A věnuju se ještě asociaci vlastně hráčů, kteří, když mají problémy se zraněním, tak jim pomáháme. Právě jim jsme taková asociace, která jim umožní tu cestu, že ne každý ten sportovec ve druhé, ve třetí a v první lize má ten velký servis v podobě hned toho vyšetření a takových těch věcí. Plus samozřejmě, aby ty kluci byli dobře pojištění, což je klasická jakoby, smlouva o pojištění. Takže je to jeden takový celkem velký projekt. A je pravda, že to teďka dělám nejmíň, protože nějakou formou na to nemám úplně čas. Takže tak nějak spolu jednu z věcí a jsem i rád, že jsme začali komunikovat pozitivně se zbrojovkou, takže děláme teďka projekt vlastně v klubu, například vyprodáme Srbskou anebo další projekty, takže se na to těším, že ta spolupráce bude a takže těch aktivit je hodně, plus nadále se věnuju Lužánkám, takže když je nějaká akce, tak tomu rád pomáhám a takže nemám ani jako jeden takový směr, kde by mě, až by to byl jako jeden hlavní pracovní poměr, ale spíš prostě jsem, nechci říct navíc židlích, protože to zvládám, ale víc, věnuju se víc věcem. No. A hlavně se učím, protože já jsem skončil v zimě s fotbalem a prostě ten fotbalista měl fakt starosti jenom kafe a holky a jo, tak dobrý, pak když jsem měl děti, tak samozřejmě je to spjatý s dětma, ale jinak ty starosti prostě nejsou, jako, že to jenom jak utratit vlastně peníze. No. Bohužel někdo je utratil víc, někdo míň a já jsem ten život taky měl rád, taky jsem mohl mít nějaký melon na uště víc, ale samozřejmě nestěžuju si, já jsem si koupil nebo zařídil hezký bydlení a zbytek se musím zase jet dál, takže říkám, tou knihou to nějak ukončím a teďka jedu dál a chtěl bych něco dosáhnout i mimo ten fotbalový život, aby to nebylo o tom, že... Nebo i třeba dát zase mladým fotbalistům, kteří třeba jednou budou hrát, jakoby i tu zkušenost v tom, že by možná mohli vidět i tu cestu, že to není jenom o tom fotbale a i po tom fotbale. Protože já jsem takový ten hodně zastánce toho patriotismu, že když ten fotbalista jakoby skončí a věnuje se i některým věcem, to znamená, že
nechci říct, že chytřejší nebo chytrej, ale může se v tom klubu dál pohybovat, a protože ta zkušenost třeba v podobě toho trénování může být, takže já jsem v tomhle, aby ty kluci pokračovali v tom klubu. Ne každému se to samozřejmě povede, jo, protože to je úplně něco jiného trénovat, než být trenér, takže z tohohle důvodu vlastně bych i chtěl být taková ta vlajková loď pro některý, že by to mohlo být, ale třeba se mi to nepovede, jo. Já můžu jenom, musím tomu jít jenom naproti, ale říkám, že bych chtěl i něco tohle dosáhnout. No. A co Charita? Děláš nějaký akce nebo? Tak to je tolik, že je to strašně moc. Rád to podpořím, jenom to, že třeba člověk někam přijde, což považuji za povinnost každé osobnosti. Určitě, určitě. No. Ani bych si nedokázal si představit, že bych třeba za to bral peníze, jo. Takže pokud můžu, tak určitě, jo. Od různých těch charitativních projektů a i třeba rád pomáhám takovým těm věcem, jako jsou pejsky a takovéhle věci. Takže jsem rád i třeba, že jsme tu rozlučku, která byla za Lužánkama, spojili s charitou, bych řekl, až neskutečnou, kdy jsme, myslím si, jestli se nepletu, skoro až 1 000 000 korun z toho vstupného rozdali. Jo. Což mě mrzí, že jsem nedal vstupný 200 korun, abyste mohli nadávat, protože jsme mohli třeba rozdat ty 2 000 000. Mně se to prostě zdálo moc. Jo. Říkal jsem si, třeba ne, radši dáme jenom z 99 korun, jo, taková symbolická částka. A každý mi říkal, ne, dej víc, protože fakt se na to dá dát víc peněz. A takže mi trošku mrzí, že jsem mohl dát víc, protože tím, že to byl takový velký zájem o ten zápas, tak jsme mohli zase někomu pomoct ještě o něco víc. No, ale jasně, to je jedno, hlavně, že jsme pomohli, takže já se tomu věnuji jako pořád. Jo. To jsou skoro, nechci říct, že není nabídky, ale určitě třeba jednou za měsíc někam jdu s charitativním podtextem. Teď jsou Vánoce, tak to je úplně, jasně, to je hodně a člověk to vždycky rád pomůže, ať už je to v létě prodávání různých dresů, jo. Třeba jenom z té rozlučky jsme ještě dodatečně pak prodali, myslím, 2 nebo 3 dresy. Mm-hmm. To jsou částky třeba 5, 10, 20 tisíc korun, ale vždycky to může nějak někomu pomoct a jsme rádi, že to prostě vždycky nějak vymyslíme, aby jsme nějaký peníze někam to. Takže to jsou věci, které mě baví a dělám je rád. Tak je krásný. Chodíš rád do divadla? No, přiznám se, jsem byl asi 3x. Chtěl zeptat, kdy jsi byl na poslední divadla? Je to tak 3 roky. A to teda bylo bohužel jenom takový, byla taková zábava z předávání cen. To je krásný video. Krásný video je z toho. To si myslím, že doporučuji, jak by mohlo vypadat předávání cen, aniž by člověk něco řekl a celé divadlo si myslí, že to je úplně blb, ale ve finále je to vtipný blb, tak se všichni smáli. Takže myslím si, že i pan ředitel našeho brněnského divadla mě za to pochválil, že jsem sklidil takový aplaus. Ale shodou okolností se chystám na dvojitou rezervaci, což je hra z 23.11. Myslím si, že to hrajou. Mám samozřejmě to doma napsaný, tak se shodou okolností do divadla teďka chystám, protože mám rád tyhle komedie. V Uherském Hradišti jsem byl například na Rychlých šípech, což je legendární tam, a já musím říct, že dlouho jsem neměl takhle slzy v očích smíchu, jo. Takže moc jim tleskám hercům, protože, a klidně to tady řeknu, dělají to zadarmo. No, prostě, když to srovnám s náma, když jsme se teda bavili, že jsme podobní herci a fotbalisti, tak oni jsou za tolik zábavy a dá se říct, že to nemají tolik peněz. No. Takže to mě trošku na to mrzí, když jsem se dozvěděl od nich, kolik za to berou a musí ho spolíhat na nějakou reklamu nebo nějaký film nebo seriál, tak z tohohle důvodu mě to trošku mrzí, ale tu jako zábavu dokážou udělat, tak je obdivu, protože těch představení hrajou třeba 30 měsíců nebo 28 a to je pecka. Jako, to je zkouší dopoledne. Přesně tak, takže těším se 23. nebo 29. dvojitá rezervace Brno, tady městský divadlo, jak se na to těším. A mám ty herce tam rád, protože tím, že jsem tam předával ty ceny a pak jsme tam i měli vlastně se zbrojovkou 100 let zbrojovky, tak tam pro nás dělali nějaké věci a samozřejmě se s některýma i znám, jako například s Alanem, takže tam jakoby ten vztah je dobrý a těším se na to, protože to divadlo by člověk jako navštěvovat měl. No. To určitě. Ta kultura je důležitá prostě a není to kultura, že si zapnu seriál v televizi. No. Ale já nejsem úplně ta vlajková loď, která to říká
to víno, jak se to říká, kaješ víno a piješ vodu, nebo naopak, tak to divadlo ještě si dlužím, jako jo, prostě jednou za rok je to málo, no. Třeba dobře. Měl bych chodit častěji, no. Ale aspoň to občas jdu do toho kina, no. Já vím, že to je jako, já vím, že to je samozřejmě jinak, ale nebál bych se i třeba si to zahrát, jo. Myslím si, že mě to baví, ty věci. Takže teď mě to tak napadlo, že kdyby náhodou někdo z režiséru... Třeba Stanoslava, kdyby někoho hledal, tak se může ozvat určitě. Já si myslím, že mám v sobě nějakou takovou jako možnost, nebo takový ten cit pro to. Asi ne něco stabilního, ale nějakou takovou mini roli. Zajímalo by mě i ten názor právě těch režisérů nebo těch odborníků, jestli bych na to třeba měl nebo ne, protože to jsou věci, které mě lákají a pro mě to zase by byla výzva. A byl bych aj zadarmo, abych to nechtěl zaprašit. Abych chtěl jenom to zkusit. Tak jo teda, tak mi děkujeme, že jsi přišel. Děkuji moc. To je naše první vlaštovka. Tak já doufám, že první a zároveň startovací. A bylo to moc příjemné a děkuji za pozvání. A... Děkujeme, že jsi přišel. Ať se vám daří. Děkujeme moc. Někdy se zase uvidíme. Tak se mějte krásně a příště zase ahoj. Zdarec, Mercedes.